Dobrý večer, dámy a pánové. Předně bych chtěl poděkovat všem, kteří mi přáli k narozeninám. Dneska je 12.9. a já jsem oslavil 50 let. A protože když slavíte takovéhle jubileum, tak vás vždycky něco napadá, nebo máte nějaké rozhodnutí. Já jsem se rozhodl pro rozhodnutí, které vám teďka vlastně ukážu. Vidíte video z přestupkového řízení, které se konalo 8.9., to je tuto středu v Praze. Týká se to toho mého zakleknutí. Já už jsem měl plno připomínek vlastně k tomu samotnému příkazu, který obsahoval plno nepravd, opravdu plno. A teď bych rád poradil všem, pokud to nebude pokuta, ale budete prostě mít nějaké přestupkové řízení ohledně něčeho jiného. Vždycky si podejte odpor. A nenechte se ani uchlácholit pokutou ve výši 1000 korun, že jste mohli dostat 10 000 nebo 15 000, protože já jsem díky tomuhle tomu dnu v té Praze zjistil, že policisté lžou ve svých výpovědích. A kdybych těch 1000 korun zaplatil, tak bych legalizoval jejich lži. A my se teď na ty lži podíváme. A to je to mé rozhodnutí. Já vám ukážu spis, který jsem si ofotil. A je mi úplně jedno, co se bude dít, protože z toho spisu je zřejmé, že policii České republiky ovládl organizovaný zločin a je to kryto ze všech míst. Takže dobře poslouchejte. K postavě majora Koláře. Tak jenom toto. Major Kolář na facebookových stránkách. Já se tady odklikám. Na facebookových stránkách vlastně Policie České republiky je informace z 10. března 2018. A můžu teda potvrdit, že opravdu major Daniel Kolář je major Kolář. A stal se policistou roku 2017. Tady je fotka. Je to náš pan Kolář. A my se teď podíváme na pár věcí, které mě taky zaujaly. Ale nedávám to za vinu tomu řídícímu, toho přestupkového, protože ten vlastně dostal nějaké informace od svého nadřízeného. Těžko říct, jestli to byl záměr, nebo jestli tam někdo používá nějaké omamné látky a měl by být testován z těch vedoucích, protože tolik chyb v tom přestupkovém, v tom příkazu, který mi přišel, nevím. Nevím, měli byste si kontrolovat úředníky v Praze. Byla tam zajímavá zmínka, která mi zarazila, takže poslouchejte dobře. Na to, že jste tady navrhl jako svědka vysaknout na odpor rucí škrobalovou. Podle těch snímků, které jste mi tady předal, záprku proti vám i z toho úředního záznamu policistů nacházející se na místě, Škrobalová na místě nebyla. Tak proč ji chcete vyslechnout? Dostal jsem otázku, proč chci vyslechnout Lucii Škrbalovou, vlastně neměla být u toho zásahu, takže my se koukneme na jednu fotku. Tohle to je Lucinka, jak ji všichni tak říkají hezky. Tohle je Lucinka, ona ode mě přebírala ten obušek, když vlastně se hráli to divadlo před tím parlamentem v té sněmovní ulici a přijela kriminálka 5 lidí a odvezli mě k výslechu. Týden potom, já nechápu, proč tenhle ten výslech nebyl hned toho 7.7. Jako, nezlobte se na mě, ale tohle se stát a být tam obvinění, že Lucii Škrbalové byla odcizena služební zbraň na malou chvíli, tak jako státní zastupce by měl pozavírat všechny, kteří tam byli a nepustit je do té doby, dokud nebude vědět, jak to vlastně bylo. Jo? Takže tohle je Lucinka, dámy a pánové. Takže ještě jednou můžete říct to číslo, jaké tam je? 755 858. Tohle je Lucinka a my se teď podíváme, zda byla nebo nebyla. Já mám těch fotek víc, ale musel bych to hledat teďka. Tady ta blonďatá hlava, podívejte, vidíte tuhle tu tečku, to je Lucinka. Takže tam byla. To je jenom k té informaci, která mě jako tak trošku zaujala. Pojďme dál. My se teď koukneme, tohle ne, my se podíváme
na samotný zákrok. Ten jste měli možnost vidět a už je vlastně jasné, že major Kolář mě jenom vyzval jménem zákona. Vůbec mě neupozornil na to, že budou použity donucovací prostředky. A my se teď podíváme na ten úřední záznam z toho spisu, jo? Tady podívejte, policie České republiky, obvodní ředitelství, vnější služba. A tady se píše, tohleto, vydržte, tohleto vypověděl praporčík Radek Pohořelský, vrchní asistent. Tady je to, já to dám zpátky. A je tady zajímavá věc. Tady to je. Kvůli projíždějícím vozidlům byla obava o jeho život a zdraví, z toho důvodu ho velitel opatření A6, major Kroutil, vyzval slovy. Takže proč tady je zase major Kroutil, když to byl major Kolář? A pochybuju, že major Kroutil byl ten civilista s tou zbraní. Jménem zákona opuste vozovku. Muž tuto výzvu neuposlechl. Tato výzva přitáhla velké množství pozornosti okolních demonstrujících, kteří se kolem osob začali srocovat. Mohlo se jednat asi o 50 osob. Velitel opatření proto osobu vyzval s výstrahou slovy jménem zákona opuste vozovku nebo bude použito donucovacích prostředků. Tohle to už víme, že je lež. Z toho přestupkového, já jsem tam pouštěl to video, všichni jste ho viděli z mé kamery, nebylo to řečeno. Je to prostě lež, jo? Lže. Major Kolář, kterého tady označují jako majora Kroutila, lže. Kdybych tu pokutu zaplatil, jednou provždy by bylo jasné, že tu výzvu řekl major Kroutil. Jdeme dál. Protože muž neuposlechl tuto výzvu, velitel opatření vydal rozkaz, že muž bude zajištěn. Kdy tento rozkaz uposlechl nadporučík Berka a muže vyzval, aby spolupracoval. Dal ruce za záda a takto mu mohla být přiložena pouta. Muž tuto výzvu opět neuposlechl, proto nadporučík Berka použil hmaty a chvaty. Dámy a pánové, mám videa z mnoha stran. Některá jsem ještě nezveřejnil. Ani jeden z policistů mi nic takového neřekl. Bylo by to slyšet na té mé kameře, kdy je vidět, jak prostě jdu k zemi. Ani tam to není slyšet. A mám záběry detailní na ty lidi, oni neměli ani otevřená ústa, tam je skočili a chtěli mě srazit k zemi. Muž tuto výzvu opět neuposlechl, proto nadporučík Berka použil hmaty a chvaty, jak byl vycvičen, vyškolen, blablabla, kdy muže vytlačil ze silnice na chodník, kde nehrozilo muži další nebezpečí. Vůbec není pravda, že mě vytlačili. Já jsem si to chtěl ustát, ať mi nerozmlátí kameru, takže vlastně to byla jenom to bylo moje přičinění, že jsem se přemístil směrem tam. Přitom muž upadl na svůj levý bok, kdy nadporučík Berka jej chytil za zápěstí obou rukou, aby zmírnil jeho pád. Oni jsou úžasní, takže oni ochránili moje zdraví, dámy a pánové, to jste viděli vlastně na tom přestupkovém, jak jsem měl do krve ty ruce, ty zápěstí od těch pout, rozbitý kolena a tak dále, jo. Aby zmírnili můj pád. Praporčík Pohořelský viděl, že muž nespolupracuje, klade pasivní odpor, proto přistoupil, použil hmaty a chvaty, jak byl vycvičen a tak dále a tak dále. Muže přitočil na břicho, poté mu praporčík Pohořelský přiložil služební pouta. No, nebudu to číst celé, viděli jste i ten podpis tady. Je to podpraporčík Radek Pohořelský a já říkám, že lže. Tohle to, co tady vypověděl, vůbec není totožné s videem. A teď se podíváme na výpověď pana Koláře. Tady jsem se to nachystal. Tady to je. To se dařilo do doby takhle. Zůstal tam zachovaný průjezdný pruh, pouze jeden jízdním pruhem pro odbočení do ulice Letenská, jo. Na tom mém videu, kdy točím svou kamerou a mám i záznamy z jiných kamer, že tu kameru držím a stojím opravdu na tom místě, že jsem to opravdu já, je vidět, že to náměstí bylo zablokováno už předtím. A to zhruba necelé 3 minuty předtím, než jsem tam byl já. Takže tam ty auta stály už předtím a nikdo na nikoho neskočil a nikdo ho takhle prostě nestáhl k zemi.
A tady je, to se dařilo do doby, než jeden z aktivistů v době kolem 14:50 hodin zastoupil cestu projíždějícímu vozidlu v průjezdném jízdním pruhu. V tu chvíli se zastavila doprava na celém náměstí, a to včetně tramvajové. Neboť v některých úsecích v této oblasti je komunikace společná s automobilovou dopravou. Velitel opatření byla tato osoba oslovena z žádosti, aby uvolnila jízdní pruh a nebránila tak v dopravě. Na to později zjištěný Ivan Smetana. Proč později zjištěný? Teď vy moc dobře víte od toho policejního prezidia, kdy jsme byli poprvé vlastně v březnu někdy, že jsem Smetana. Tam dokonce před ministerstvem vnitra mi major Kolář řekl mimo záznam, že moc dobře ví, kdo jsem, a ví o mě všechno, má všechno zjištěno. Takže oni teďka jako, jo, to hrajou na to, že jsem byl zjištěná osoba a jmenuji se Ivan Smetana. Všechno jinak by tady souhlasilo, ale oni se tu ještě dokonce vymlouvají na to, jo, opakovaná výzva donucovacích prostředků, major Kolář lže a usvědčil se sám v mém živém vstupu. A říkám to nahlas a stojím si za tím, pan major Kolář, oceněný policista za rok 2017, je lhář. A tady, vzhledem k tomu, že byl zaznamenán zvuk výstražného znamení používaného záchrannou službou, byl učiněn závěr, že mě musí rychle zlikvidovat. Jo? Takže ještě se vymlouvají na to, že tam měla jet sanitka. Sanitka tam přijala ohledně té paní, kterou tam ten policista srazil na zem. Ale nebojte se, protože já už mám zkušenost s policií takovou, že jednou zkoušeli na mě prostě taky sehrát divadlo, a to bylo to, že kvůli mě nemohli projet hasiči, jo, a měl schořet dům, to je ještě dávno, dávno, to už je dávno. Takže to jsem jim taky rozhodil. A já vím, že když něco takového dělám, tak jak máme rozestavěny všechny kamery, vždycky na těch náměstích, různě, všude, tajně, strčeny, tak vždycky dáváme kamery i k výjezdovým místům, jako jsou nemocnice, hasiči, jo, a takhle. Takže jsem zvědav, jestli se u toho přestupkového řízení ještě objeví nějaký řidič sanitky, který bude tvrdit, že vyjížděl, a zda se tam objeví někdo z dispečinku a bude tvrdit, že měli volání. Jsem na to moc zvědavý, protože si opětovně ustojím vše tak jako vždy. A tady další stránka, jo, tady je psáno, že vyjela ta sanitka, pak tu jsou nějaké hmaty a chvaty, tomu jsem se vzpíral. No, prostě v podstatě já jsem ten lump a oni byli ti hodní, kteří ochránili to moje zdraví, a vlastně nebýt jich, tak jsem si ublížil daleko víc, protože jsem vlastně v podstatě ukop a zakop. No. Takže to je všechno. A tady pojďme se podívat na to video a já budu komentovat, co říká policie. Tady přichází zřejmě major Kroutil, dělám si legraci. Ze zadu to je ten muž v civilu v těch brýlích. Nikdo nic neříká, všichni jenom melou, tlačí mě na zem, jo? Prostě žádná... Já se omlouvám za to, že to tak křičí, musím to stišit. Prostě mě tlačili na zem, žádná komunikace, nic. A dokud jsem nepředal kameru, tak jsem se nenechal svalit. To je samozřejmě pochopitelné, protože těmhle gaunerům se člověk musí bránit. Takže ještě jednou, dámy a pánové, šiřte to, major Kolář je lhář. Oceněný policista, opakuju znova, za rok 2017 je lhář. Policie mu pomáhá, zametají to pod koberec a tihleti lidi už dávno neměli být na svých místech, ale přesto je pořád někdo nechává, aby dohlíželi na vaše zdraví a ochránili vás na těch demonstracích, kdyby náhodou se něco dělo. To je prozatím všechno, co chci pustit ven,
A tohle je mé rozhodnutí, jelikož je mi dneska 50, rozhodl jsem se učinit takto. A i kdybych za tohle měl dostat pokutu, tak přece já nemůžu dostat pokutu od organizované skupiny. Děkuji vám za pozornost a prosím vás, sdílejte toto video, protože tohle to je důležitý moment v historii policie, kdy policisté usvědčili sami sebe ze lži. A já jim za to děkuju. Hezký večer.